Pojď sem. Tomi. Pojď za mnou. Co to takhle, no? Pojď za mnou, Tomi, pojď. Pojď, ty nevíš, kde bydlí strejda. Kam jedeš? Pojď za mnou. Trošku se posun dopředu. Tady pojď za mnou, Tomášku. Kam jdeš, Tomi? Za mnou sem. Vidíš vůbec? Ne, to ne, tím ne. Tady se dá.